sami sebou, ty vole. Pozor po hovolnou pravice. To tam pláne. Máš? Namazáno? Jo. Překážem. Pozor, takhle mi do toho dáš. Děláme. Musíme ještě doladit. Drž piču, říkám. Vole, to je písnička. Máš, máš. Ty bez bleska, no, jak si to vezme, tak sorry, to jsem nechtěl udělat, já jsem nevěděl, že... Máš, no? Řekni, tak tam do svatou, co? Já jsem teď Katku ještě upravil. A, jo, ty boj. Mojí prdele, pojď. Tak ne, teď si to musíš vypočít. Odor! Měli jsme panáka. Ty vole, to dostane, jo? Sílu vrací, no tak jenom pojď se a podívej.